Takže čau lidi, já vás vítám u tohoto zápasu v NHL 09. Ještě tady jsem si trošku upravoval, no, s různýma módama a trošku se nepovedly ty ledy, ale jinak to je jak tak v pohodě, hodiny nový, jen ty ledy, no. Jinak módy jsou od EHA Addons do základního NHLka, jsem to zkoušel. Ty ledy, no, blbnou trošku, jinak to je v pořádku. A jdeme do hry. Tak pospíšil nám to sebral. Počas lavo. No, tady ty černý blbosti, no, mě tam vadějí, a tak s tím se dá smířit. Ano, Petr Sýkora, škoda. Šimánek. Je to teda Pardubice versus Hradec. Nejnovější jsou, skoro no dalo by se říct, že už nejnovější soupisky. Takže jdeme na to, pokusíme se, je to teda mod trenéra. Pak vám ukážu ten obraz v tom trenéru, teď jdeme na zápas, takže snad je porazíme, hodili by se nám body. Takže přihrávka, výborně, Somík, vystřel, nevadí, ještě drážka. Pojď, dobře Kolář. Děj. Pěkně zablokovaná střela. Somík. Vystřel. Pěkně. Kantor. No je to derby. Zrovna hnedka první zápas. Hraju teda na obtížnou. A třetinu 5 minut. Pak můžeme jít i do online zápasu. Klidně, bez problémů. Ano, Venca Benák. Pěkně Tibor. To je hodně zajímavá akce. Jej. Se chvilku jsem hrál Kanada, Česko. Jsem hrál za Čechy první střela z Hertling gól. No, jsem to zkoušel. Jak to bude fungovat. Kočí. Nahodil. Jej. Ale ještě tam je Tomáš Nosek třeba, no. To jsou takový ty... Nejsou to úplně nejnovější soupisky, jo. Vyšli skoro na konci sezóny minulý. Tak. No myslím, že dneska rozhodne ten, kdo dá první gól, protože to nevypadá na nějakou přestřelku. Pěkně. Jej. Ano, Tomáš Nosek. No. Jinak také budou si videa jakože úplně z toho EHA, NHL. No ale teďka bohužel gól, který nám dal Hradec. Stav utkání je 1-0. Tak pojď, vystřel. Nevadí. Pěkně, fauly, jenom přesilovku. Rád. Tak uvidíme, no, snad se to povede. A vystřel, a pěkně, ale Špíša, pěkně. 1-1, výborně, pěkná přesilová hra. Pěkně rychle využitá, takhle se to hraje. Škoda. Zablokuj, jo. Pardon. Jestli do ten příjemný zvuk. Tak. No, Cetkovský vystřel. No a teď budeme mít problém, protože tady jde... A to černouše tam ale docela vážně štve, jako. Tak. Výborně. A pojď, přihraj, pěkně, pivko. Vystřel. Jej. Mertl. To bude hodně nebezpečná akce, výborně, Kristán. Poprčíc. To není dobrý tohle. A tak prohráváme zase 2-1. Jdeme to muset zlomit. Ano, Tomáš Zohorná. Jej.
Pěkně Blaž Gregorc. Prčic. No a myslím, že je rozhodnuto. Ano, Somík. Ano. No, tak ještě jeden gól a máme srovnáno. Fauly. Musíme to využít, tu přesilovku jako předtím. Václav Pianov. Dobře, Kolář. Pianov. Jej, Kantor, tyjo. Takže končí první třetina. Jdeme do druhý. Ano, Jiří Vašíček dříve, který působil v Pardubicích. A ty ledy, tyjo, to je neuvěřitelný. Sýkora. No, teď budeme trčit na ty horší, je to černý. Sakra, sakra, sakra. Pěkně Kristán. Ještě chvilku bude ta přesilovka. Já to ani nevidím, ten kotouč už kolikrát je potom. A jako to blbne, no to je proto speciální NHL, já jsem to dal do základu. Jsem to zkoušel. Tak, Sýkorka, pěkně. A vystřel. Jej. Je tam ta grafika ČT Sport, takže to je dobře. A pojď, Píšo. Tyjo, to není možný už. Jej. Pěkně Kantor, tyjo, čaruje. Ještě jednou na Aleše píšu. Gól, chceme. Netrefil Pianova. A to byl faul, hoši. Byl prostřed. Tak, a teď rychle dozadu. Výborně, Robert Kristán. Kolář. Stále Jan Kolář. Vašíček ho obral, Kotouč bývalý spoluhráč. Tak pojď. No doufám, že ten mikrofon bude pořádně slyšet, aspoň už konečně. Jsem se s tím trošku pohrál a snad už to bude fungovat. Sakra. No, bude těžký srovnat stav zápasu na 3-3. Přidávka kočí, vystřel. Tibor, to byla tyčka snad, jo. To snad byla tyčka. Jej. Takhle se hraje hokej, to. A znova do Tibora. A teď to, ale chceme trestní střílení, no, tak ne. Ale jestli to nebylo na nájezd, to. Ty vogo, zase jsem trefil svýho, tyjo. No, Blaž Gregorc. A bude se vylučovat, no, tak je po přesilovce. Nesmím dostat góla už, to. Za co? Za podražení Petra Sýkora. Tak, teďka. Pozor, dobře, Kristán. Tím je to jenom 3-2, nebudem to zdávat. No, výborně. A vystřel, a gól! Výborně. A další rána. Pěkně, hoši. No, tamhle ty hodiny, ta druhá třetina tam trošku vadí, no, a tak s tím se dá přežít. A mě vadí ty ledy. No, omlouvám se za střih. Ale bohužel jsem musel a pokračujeme a prohráváme. Nic příjemného. Ale pokračujeme. No ne, sakra. No, prohráváme. Vogo zase. Dost velká škoda, no, prostě to nedokážeme udržet. A teď to nebude to o 2. Havlík, to je nějaká chyba, asi Havlík tam nemá být, nebo aspoň o tom nevím.
Já vím, co tam blbnotek hodin, tam není, jestli se hraje 4-4, 5-3 nebo takhle, mám takový dojem, že jim tady chybí. 2, no, hrajou 5-3 a tady to není. To podržím ten kotouč. A výborně, Jiří Cetkovský. Chtělo by to trestní střílení. Aby to nakonec stejně nedala, bylo by to ještě horší než teďka. Takže šup, šup, šup. Dobře, golman. Znova Kristán. Benák, Cetkovský. Jirka Cetkovský. No, špatný šance to nejsou, to jako ne, ale úplně fantastické taky ne. Jsou to nějaký gólovky. 5-3, opět hrajou. Tyjo, sakra. Dobře, dobře. No uvidíme, jestli se mě to povede srovnat. Šup, šup, šup. Dobře. Obrovská šance. A když ještě dostane gól, tak tam pošleme Haláse do brány. Taky uvidíme v akci. Když dostane ještě gól, no. No uvidíme, snad nedostane. Snad to ještě otočíme. Je to o 2 góly. Bude to docela sranda. Už na to máme jenom 5 minut, reálně. 20 ve hře. Ano, Kudrná. Výborně. Kristán. Teď to bude chytat, jak já nevím co určitě. A budeme hrát přesilovou hru. Výborně. Pardon. Tak. Pěkně. Sýkora. Petr Sýkora. Pojď tam, Kristane. A je chyba. Je. A Jan Starý v šanci. Jej, tyjo, takové šance. Tady je ten gól Jaroslava Kudrny. To je ten poslední, to byl někde mezi prvníma, podle mě. Piano. Hoší, to nebylo offside. Podle mě teda, no. To je napřed, dobře, dobře Kolář. Nevidím to moc růžově na srovnání. No tak tohle to byl offside, to bych si tím, bych teda spíš pískal než tamto. No ale zatím ne moc dobrá přesilovka. Jej, tohle to měl být gól. Ta šance měla skončit brankou. Mezitím jsme jenom přestřelili. Havlík, Pianov, je, to je škody. No tak šance jsme měli v přesilovce. Budeme se muset ještě zlepšit. Ne. A pojď do střely. Dobře. Výborně. Benák. Výborně, Tibor. Radoslav Tibor. Je, tyjo, my to asi nesrovnáme. Dokázaný volný. Ono tam je blbě vidět taky ta čára vzadu. Já jsem tam neměl instalovat ty ledy, no. Výborně, Aleš Píša. Ano. Golman.
Nemusel. Merč to nahodil. Pozor, pozor na ně. Nosek nahodil. A budeme hrát přesilovku, to už je potřeba využít. Jinak nemáme už šanci vyhrát. Váš Gregor, co dává gól! Pěkná šíba. Takže a teď už jenom gól nám chybí. Od toho, aby to byla remíza. Sikora, výborně, Petr Sikora! Petr Sikora. Hrává Bully. Šance, Čáslava, ještě Drážka. No, sakra. Ne, taky ohrem přesilovku, pardon. Jsem si říkal, co se děje. Gregors, ještě šance. Hradec nám vyhazuje, bylo by fajné využít tohleto přesilovku, ale... Pojď tam, Kristán. Dobře, Sikorka. 5 minut před koncem základní hrací doby už jenom. Dobře. Starý. Minuta do konce, no 59 sekund, to si neřekl do konce přesilovky. Pak to vidím na oddechový čas a popřípadně hru bez brankáře. Gregors gól! Fantastický Blaž Gregors. A je to remíza, výborně hoši, výborně. A nenecháme střelit branku, nenecháme. A budeme hrát do slabiny. Bohužel. Cetkovský, výborně, Jiří Cetkovský. Jiří Cetkovský může. Jej, to byla škoda, Sikora, gól! Výborně, Jiří Cetkovský. Tak snad poprvé verem v tomto zápase. Tak teď už stačí hrát hlavně do obrany. A Petr Sikora. Škoda, že tam nebyl trošku důraznější, že by se ten kotoč tam mohl odrazit. Výborně, Čáslava. Sikora. Petr Sikora. Tyčka. Jej, to zamrzí. No tady to bych spíš dal Bully ve středním pásmu, ale tak naštěstí. Tak rozhodčí neudělal. A to konci fazování. No, už bude za chvilku konec zápasu a vedeme 6-5, takže zatím dobrý. A teďka můžeme jít do dvoubrankového vedení. A je to gól! A to byla pěkný šance, 7-5, tak myslím, že je rozhodnuto dneska. Sice jsme prohrávali, ale nakonec jsme to pěkně otočili. A myslím, že to je jenom dobře, když se nám to takhle podařilo. Ještě offside. No, ještě hrajou přesovku. Vůbec se jim nepovedla, naštěstí. Se budou střídat na přesilovku, ale už jim to... Tohle je jako reálná minuta, ta poslední, takže... Ještě mají šanci srovnat. No tak teď už nebudou mít. Takže vyhráváme definitivně. A vypadá to na 8-5 dneska. O 10 to už jim nestihnu dát. Ale tady je vidět, že nemá cenu se zdávat, jakože... No ještě budou hrát přesilovku. I když to vypadalo, že to prostě nezvládne ten zápas, tak nakonec výborně jsme ho zvládli a... Chce 8-5 dost branek, dneska padalo, jsem myslel, že nebude tolik padat, na začátku jsem říkal. Dobře, Kristán, ještě musí rozehrát. Vystřel, výborně! Takže vítězíme v dnešním zápase 8-5. Sikora 4 asistence, Kudrna a Blaž Gregors, které díky němu jsme srovnali zápas. Takže doufám, že to nespadne nějak to video. Půjdeme